My jsme v samotném centru Prahy na Smetanově nábřeží, kde je neuvěřitelné množství kaváren, barů, hospůdek, nádherný výhled na Karlův most a Pražský hrad, ale v dnešním případě to nejdůležitější, Fakulta sociálních věd Univerzity Karlovy. Místo, kam já jsem se před lety hlásil jako student, nepřijali mě, tak doufám, že mě dneska pustí do dveří. Fakulta sociálních věd je druhou nejmladší fakultou Univerzity Karlovy, což mimo jiné znamená to, že tady mají přísně daný dress code, kdy musíte jako prváci nosit tuhle džínsku. A tady přímo na Pavlači si můžete prohlídnout jejich skvělou kavárnu, která teď je bohužel zavřená, jelikož nechutně prší a stejně tak se nevyužívá tamhle ten koutek pro jogu, kde ale normálně můžete vidět nejen studenty mladší, ale i studenty univerzity třetího věku, jak tady zdraví slunce. Už jenom kvůli téhle krásné kavárně bych uvažoval o studiu tady, a to jsme vám ještě neukázali pořádně žádnou učebnu, tak se tam jdem podívat. Jsme v jedné z učeben, konkrétně tady se vyučuje hlavně grafika na počítačích, a tady na Smetanově nábřeží mají ale učebny ještě jednu obrovskou výhodu, a to musíme vylézt o patro vejš. Odsud je totiž nádherný výhled na Pražský hrad a Karlův most za mnou. Mimochodem, Fakulta sociálních věd Univerzity Karlovy nesídlí jenom tady v budově na Holaru, ale ještě v Opletalově ulici a taky na Nových Butovicích, odkud je mimochodem taky krásný výhled. My jsme tady s Bárou, která má na starost fakultní PR, ale zároveň jste tady absolventkou. A je to super, já jsem studovala sociologii a následně veřejnou politiku na magistru. A nejvíc mě asi bavilo ta komunita lidí, která tady je, a to, že si každý najde to svoje. Vlastně já jsem působila ve studentských spolcích a následně jsem i asistovala na seminářích a vlastně dalo mi to spoustu zkušeností, které jsem jinde nenašla. A zároveň máte taky super merch. Je to tak. Fakulta má i samozřejmě svou knihovnu, a nejen jednu, má tři, kde se můžete začíst do zajímavé literatury. A mimochodem jsme vám chtěli říct taková zajímavost, že studenti Fakulty sociálních věd cestují nejvíc po světě v rámci zahraničních programů, ať už Erasmus po Evropě, nebo jestli se chcete podívat do Ameriky, do Kanady, do Austrálie, FSV, je to správná volba. My jsme vyšli zadním východem z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a když jsem vám na začátku říkal, že v okolí je plno pěkných míst, kam se můžete zašít a studovat, tak jedno z nich je nový Art Passage Praha. Pojďte se podívat dovnitř. Doufám, že se vám krátká prohlídka FSV líbila. Doufám, že se vám bude líbit i tahle úžasná kavárna v pasáži. A hodně štěstí při výběru fakulty pro vaše budoucí studium. Dejte se.